Čus, já jsem Enfy a vítám vás u mého dalšího replaye. Tentokrát na mapě Vichřice. Jak můžete vidět, jsem v chatě spolu s německým středním tankem Panther 8,8 a francouzským lehkým tankem LCAMX. Možná jste si všimli, že jedu opět s čínským těžkým tankem speciální edice PZ-111. Proč jsem se tomu tak rozhodl? Chtěl jsem jakoby podotknout, nebo spíš ještě víc jakoby ukázat, jak se s tímhletím tankem dá hrát. Tady společně jsme se rozhodli obsadit ten střed, zaútočit na nepřítele. Vidíte, jakby snažím se tankem de facto schovat vanu, ovšem tenhle ten terén není moc pro čínské tanky příjemný, protože jejich deprese je více než žalostná. Teď se zkouším z boku T-44, dostala to. Já jsem to přežil, protože střelila mě do věže a ta je prostě víceméně než neprůstřelná. No, teď jste mohli vidět, že to šlo do spodku a vana tohoto tanku je žalostně papírová, jak už jsem to zmiňoval. Tak bohužel náš kolega z chaty nešťastně umřel. Já, než jsem se stačil doplazit na druhou stranu toho balvanu, abych střílel z zálohy, jelikož vlastně já střílím za 1054 posádkou vylepšenou společně s nabijákem. To není žádná sláva. Ale když už střelím a prostřelím, tak ta damage je slušná. No a můžete vidět, že vlastně náš tým teďka víceméně je o polovinu tanků vítězí. Ještě zkouším na dálku odstřelit Martinu a povedlo se. Podotýkám, že snajpení s tímhletím dělem není tak účinné a přesné, jo? Bych nedoporučoval, ale záleží na vás. Tady krásně RHM-ko z boku najelo a prostě proč si nevystřelit. A ještě navíc vidíte, schoval jsem vanu a chudák mě neprobil do věci. Tady testo jednička, opět se snažím odsnipit. Střela. Krásná střela za 451. Zabolela. No a nyní už začíná dočišťovací akce. Tak si vyšlápnul na AT-15. Dávám. Čekávám, než mi couvne. Nepřítel se stál. A je po ní. Je po ní. Mega kill. A teď jsem si to nemířil na kar, nebo na. Krásně zezadu.
jakž tak šmálem spadnul do vody. Půjdu sem. No a tady už nám zbývá jenom Tigr a tady víc méně pohoda. No a ještě nám najel z boku a je... Jej, tady nám spojenec zahynul. No tady jste viděli, že Tigr vlastně odrazil moji střelu. Tam přesně jsem to střelil, nejspíš do vidže. Tady je pod velkým úhlem. Čemu to prošlo? Tady ještě jsem zkoušel, jestli nabiju na ten pátý kill, no nevyšlo to, sebrali mi ho spojenci. Ale i tak si myslím, že to bylo více než povedené. No tak to je všechno, já doufám, že se replay líbil, případně dejte like nebo koment. Já jsem Mfy a čus.